Jménem krále a sídelní stolice poprávní soudu nejvyššího SZD Plzeň manů podaných ve Zdicích vyhlašujeme my král a vládce tento rozsudek nad Josefem Bárou, svobodným pánem na Tetíně, sezením ve Zdicích v opravně VUD zvané. Odsuzuje se k dožití do káry manželské zapřažen Budiš, kterou z vůle mojí nejvyšší, ať táhne v dobách dobrých i zlých, spolu s chotí svou, z rudi vyšů, Helenou zvanou. Dále my i soud nejvyšší rozhodl právem takto. Svobodnému pánu Josefu Bárovi, z Tetí narozenému, zakazujeme jízdy veškeré samohybem jeho pro kratochvíli svou, platí do města královského, obce pražské zvaného. Snosná paní choť z rudi vyšů nebude bránit pánu a choti svému v provozování záliby podivné, v kopání míče kulatého ve hře kopané zvané. Oběma pak ukládáme, aby svobodní páni on i ona o rod pečovati budou, potomky své po meči i po přeslici řádně povedou. Z naší velké milosti a na příluvy věrných podaných je zdáno toto. V den manželství první buďte škáře této od poraných svých povozeni. Proti tomuto rozsudku není odvolání. Dáno na Tetíně den postní 3. dne měsíce 10. léta páně 1975.